Ahoj, zdravím vás a zdraví vás Pegas a já vás zdravím u dalšího videa, ale musím zasnout, aby mamka nekřičela. Zdravím vás u dalšího vlogu, u random vlogu číslo 2, protože jste je chtěli, tak je budu teďka točit. A věc, kterou chci dneska zmínit, tak je točení videí, ano. Dneska se nechci bavit o žádných random věcích, prostě, které mě tak jakože napadnou, ale prostě zajímalo by mě, co byste chtěli točit za hru, protože mě docházejí nápady, vůbec nevím, co točit, ale jsem schopný natočit všechno, co vy sami budete po mně chtít, abych točil, takže točit můžu prostě všechno. Všechno, co budete chtít, takže určitě jdou do komentáře, napište, co mě vede k téhle zaměnce, já bych jsem byl schopnej, ježiš, tady ten mikrofon, já bych jsem byl schopnej točit prostě jakoukoliv věc, hlavně bych byl schopnej točit jenom Minecraft, ale zdá se, že ten Minecraft vás asi úplně tak strašně nebaví, jak bych si asi to tak představoval, nebo nevím, čím to je, že teďka ten Minecraft nemá takovou sledovanost, asi jste někde třeba nemocný, nebo na dovolený, nebo já nevím, ale jak mu to takhle jednoduše. Let's Game měl třeba sledovanost okolo těch 150, těch 200 zhlídnutí za ty dva dny to udělalo a dneska má ten Minecraft těch 100 zhlídnutí za ty dva dny, takže vlastně věřím, že o 50% nějaký pokles tam značený je. Takže pokud jste ty videa všechny ještě z posledního Minecraftu neviděli, tak teďka vám tady vyjeli všechny 4 díly, všech 5 dílů, který jsem vlastně dneska jsem natáčel, 5. díl ještě rychle jsem ho uploadoval na video na YouTube, takže všech těch 5 dílů, který teďka vám svítí tady přemýšlím. Ode mě je to vpravo a vy to máte vlevo, nebo a teď nevím. No, to je jedno, prostě na jedné straně mojí hlavy myslím, že je tady. No, prostě tady máte těch 5 dílů, takže na ty se určitě podívejte. A když budete chtít, abych točil jakoukoliv další hru, tak to napište tady zase dolů. Teďka jsem to nechal zmizet. Teďka tady dolů napište do komentářů, jakou hru byste chtěli, abych točil. Já nevím, nic nenapadá, nějaký Crysis nebo ty Far Cry 3, ty nechci točit, protože na ty se koukněte u Selassieho. Protože já bych asi jen nedokázal natočit tak dobře jako on. A prostě, nevím, já opravdu mě nic nenapadá. Ty Dragon Age, ale nevím, jestli by vás to bavilo. Zase Dragon Age netočí moc lidí, myslím, že jsem viděl jakože kvalitní videí z Dragon Age, myslím, že tak jedno, dvě maximálně. Jakože na dvou channelech, takže uvidíme, jak budete chtít. Ale já už jsem přesáhnul svůj daný limit 3 minut. Takže já už to dneska ukončím, omlouvám se za třepot mojí ruky a u dalšího vlogu a nebo u dalšího prostě nějakého videa se uvidíme a já doufám, že jste spokojení, udělejte všechno, co vás jsem vás v tomhle videu požádal, takže do komentářů prosím napište svůj názor a napište, co mám točit. Vy se mějte, užijte si hezký zbytek večera a ahoj.